Hurá! Pozdravujeme všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Je to šialený rok, netradičná situácia, ale Ice King prichádza už s druhým dielom, takzvaným predsezónnym, pretože všetci dobre viete, že v Melbourne to nevyšlo, ale teraz konečne 5.7. nás pevne veríme, čaká reštart sezóny na rakúskom Red Bull Ringu. Pozdravuje vás Števo Ajzela a Jozef Král. Ahoj. Takže na linke Bratislava Praha máme tu pre vás 10 kľúčových otázok a zároveň odpovedí, čo nás čaká a pevne veríme, že neminie v tejto sezóne. A začneme tou úplne, že asi najzákladnejšou. Pepa, ako to bude vôbec v Rakúsku počas súťažného víkendu vyzerať, čo vieme a čo sú také tvoje domnienky, myšlienky, kto sa s tým ako popasuje? No, pokud to vememe jako ten celistvý víkend, tak si myslím, že to bude hodně divný, teda upřímně. Můžeme být rádi, že máme Formule 1 vůbec zpátky, takže nemůžeme na to moc nadávat, spíš bych to bral z toho pohledu té nutnosti, aby v podstatě i mohl pokračovat dál ten šampionát a hlavně ten běžný život. Takže to bude trochu zvláštní, uvidíme, jaký budou stupně vítězů, uvidíme, jaká bude předstartovní procedura. To, jak to bude strašně omezený. Já jsem zvědavý na to, jak to budou jednotlivý týmy zvládat vůbec procesně, protože přece jenom ten omezený počet, ať už mechaniku nebo celkově toho týmu jako takového, tak bude to náročný. To bude něco, co fakt ty kluci, především teda mechanici, ty si hrábnou na to dno, jak se říká, tam to fyzicky bude makačka a asi i psychicky, protože všechno bude hodně pod kontrolou, někde zapomenete si roušku, tohle tamhle, může z toho být komplikace. Samozřejmě, děláme to pro sebe a navzájem si vlastně tím máme pomáhat, takže všichni určitě pro to budou dělat maximum, ale někdy přicházejí ve Formule 1 ty situace stresový, jako například při pitstopech, kdy se zapomenou přinést pneumatiky, tak to samé se může stát vlastně i s tou ochranou, vlastně s těma ochrannýma pomůckama a s tím vším, takže já sám jsem na to zvědavý vůbec, jak ten víkend bude probíhat. V co teda doufám a co by mohla být velká komplikace, aby náhodou tam ten koronavirus nějakým způsobem nám to tam nezačal omezovat, protože to si pak nedovedu představit, co by se dělo dál. Takže teď na to si musíme počkat, ale bude to premiéra, věřím tomu, že se zvládne dobře a bude všechno pokračovat a už se to bude jenom rozvolňovat a zlepšovat. No, já jsem to tak charakterizoval dvojakým způsobem. Že čaká nás úplne nová F1, nové štandardy, ale čo sa týka zákulisia. Pretože na trati zostáva všetko po starom. Bude to bitka s časomierou v sobotu a bitka so súpermi v nedeľu. Tam sa nič nemení, ani skladba víkendu. Ideme piatok, dva tréningy, sobota tréning, kvalifikácia a nedeľa samotné preteky, väčšinou teda 15-10 a samozrejme driver's parade bude chýbať. Ale napríklad nebudú rozhovory na rošte, ale budú podľa mňa pred garážami, čo môže byť zaujímavý moment. 75 stránový dokument vydala FIA, čo sa týka bezpečnostných a hygienických pokynov a mám už informácie priamo z Red Bull Ringu, že naozaj sú tam tie stany, testujú ich dokola, už namiesto 2 dní iba 5 dní, lebo zistili, že sú to tisíce a tisíce vzoriek a okrem toho tí ľudia, nechcem to akože teraz hypovať, ale trpia, pretože odber tej vzorky cez ten nos, cez tú dutinu nie je vôbec príjemný. Týmy budú fungovať vo vlastných bublinách, nebudú žiadne motorhomy, budú tam len také stany, kde budú vlastne sa občas len si vymieňať vlastne pneumatiky alebo nejaké alebo iné ústrojenstva, súčiastky, takže bude to dramaticky obmedzené, aj čo sa týka počtu členov tímov, budú lietať špeciálnymi čartrovými letmi, hneď vedľa vlastne Red Bull Ringu je vojenské letisko, čiže to je ideálne, takže všetci budú oddelení, separovaní. A teraz, napriek tomu už si to naznačil, základná otázka, čo sa stane, keď niektorý z pilotov, lebo to je kľúčová vec, bude pozitívne testovaný. Už vedenie F1 sa vyjadrilo, že šampionát bude pokračovať, a všetko pôjde po starom, bude sa pretekať, pretekár, prípadne mechanici budú izolovaní, ale čo to znamená z hľadiska šampionátu? Lebo keby jeden z tých top jazdcov ochorel, tak to môže byť významný zásah, nie, do majstrovstiev sveta? Asi téměř nemyslím, že, nebo nespíš jakoby mám takový pocit, že nejenom z těch top jezdců, ale jakýkoliv z těch jezdců, protože v určitý moment jezdci trochu někde musí přijít do styku nebo minimálně přijdu do styku s velkým počtem lidí v tom týmu. To znamená, že když vy se dáte do auta, máte okolo sebe
řeknu minimálně 20 lidí. Takže nezávisle na tom, jestli to bude top jezdec nebo někdo z toho konce pole, tak ta rizikovost je tam mnohem větší a najednou by to mohlo mít velký počet lidí a to by celkově zkomplikovalo chod jako takový Formule 1, protože si řeknete, no jo, má to jeden z jezdců, v pohodě máme rezervní jezdce, tak naskočí novej a všechno pokračuje dál, jenomže, jak říkám, ten zásah může být mnohonásobně větší a asi bych v tuhle chvíli nechtěl ani malovat čerta na zeď, protože budu doufat, že se vůbec tohle co nestane, protože pak by to byla obrovská komplikace a ani se na to nedá nijak připravit. V podstatě jde o to mít opravdu v záloze téměř B tým mechaniků a samozřejmě rezervní jezdce. To si myslím, že je v tuhle chvíli jediná odpověď a pokud se to stane, tak se to tak nějak za chodu bude řešit. Čo sa týka mechanikov, tak bol znížený počet členov týmu na 80, pričom 60 budú vlastne všetci tí inžinieri, mechanici priamo na okruhu a budú fungovať naozaj separátne dve strany garáže. Spomenul si tých náhradníkov, tak vykutral som zoznam, aby sme vedeli konkrétne mená. V prípade Mercedesu Stoffel Vandoorna a Esteban Gutierrez budú k dispozícii aj McLarenu a takisto aj Racing Pointu, keby sa niečo stalo. Ferrari má v zálohe Antonia Giovinacciho alebo teoreticky Pascala Wehrlein'a, hoci ten bude asi fungovať stále na simulátore v Maranele, Red Bull Sebastiana Buemiho. V prípade Renaultu je to otázka, pretože ich mladíci nemajú licenciu, superlicenciu, navyše paralelne sa jazdia F2, F3, takže Sergej Sirotkin potenciálne by mohol naskočiť, pochybujem, že Nico Hülkenberg by sa sťahoval z Monaka takto narýchlo. Alfa Romeo má Roberta Kubicu, to je celkom jednoznačné. V prípade Haasu, tam je to veľká otázka, mladý Fittipaldi alebo Deletra. OK, všetko možné. A v prípade Williamsu je to Jack Aitken, ktorý má superlicenciu, takže ten prichádza do úvahy. To, čo ale zaujíma všetkých asi fanúšikov najviac, Pepa, kedy uvidíme divákov podľa teba na okruhoch? Je vôbec možné dať nejakú predikciu v tejto situácii? Lebo ja napríklad pred dvomi týždňami, už som mal pred 10 dňami pocit, že uf, sme na dobrej ceste, a znovu mám pocit, že tá vlnka ako keby znovu prichádzala. Já si myslím, že minimálně v těch prvních závodech, které jsou v tuhle chvíli vypsané, tak podle mě diváky neuvidíme. Budeme se muset počkat na to, až ten kalendář bude rozšířený, protože sami my tady v Čechách to cítíme na tom, že sice se opatření rozvolnili, ale pak můžou být regiony, kde v podstatě stejně může vlastně vláda nařídit, že to nejde změnit. To znamená, že my například tady v Praze musíme ještě mít roušky v určitých momentech. A to je něco, co si myslím, že právě Formule 1 jako taková, celkově ten cirkus velký, tak právě na tohle bude poukazovat a pohlížet, takže si budou říkat sakra, pustíme tam diváky, najednou se nám to tam celý rozjede a bude z toho ještě větší průšvih, takhle můžeme být rádi, že aspoň nějaký závody jedou. Což v ten moment, když tady koukáme na ten kalendář, tak přesně já bych si trochu tvrdit, že to opravdu bude těch prvních 8 závodů, že tam asi opravdu neuvidíme nic. Protože když se koukneme na to, tak Rakousko ještě OK, ale potom, když se budeme přesouvat, tak Británie na tom byla dost špatně, pořád ještě docela dost špatně. Španělsko to samé a vlastně Itálie, sice je to dost daleko, je to září, je to teda toho 6.9., ale každopádně i tak pořád tam ten koronavirus je dost velký strašák. A z toho důvodu já si myslím, že ty první závody opravdu by to byla docela jako hrana. No, uvidíme. Já doufám, že to bude co nejdřív. Každopádně myslím si, my všichni doufám. Každopádně lístky, které jste si zakúpili, by mali platit automaticky na budúcoročné podujatie, alebo záleží samozřejmě, od koho ste kupovali, čo sa týka vrátenia samotných peňazí. Dostávame sa plynule k druhej otázke. Koľko veľkých cien vlastne nakoniec asi uvidíme v tohto ročnom kalendári. V ľavom stĺpci vidíte ten úplne pôvodný návrh a v pravom je taký polooficiálny, aj čo som zozbieral všetky informácie. Zelenou farbou by mali byť preteky takmer isté. So žltou je to 50-50. Konkrétne šéf McLarenu, Zak Brown, sa vyjadril, že on keby mal ísť teraz do Vegas, tak by si vsadil, že uvidíme 16 veľkých cien, ak sa samozrejme situácia dramaticky nezmení, ale upriamujem pozornosť na 3 európske trojičky, kde na 90% 13.9. bude jubilejná 1000 veľká cena a zároveň oslava pre tým Scuderia Ferrari na ich domácom okruhu v Mugelle. Už je to takmer isté. Pepa,
ja si pamätám, že na tom okruhu som jazdil ešte na GP2 na počítači, som sa s tým hral a bola to fantastická trať v nádhernom prostredí. Môže to byť naozaj dôstojná oslava? Ja tomu věřím. Tam hlavne ako, i když to nevypadá, tak opravdu Mugello je opravdu, není to tak známá trať, ako třeba přesně Monza nebo Imola, ale ta trať je skvělá. Patří Ferrari a navíc je tam skvělá ta fanouškovská kulisa. My jsme tam několikrát vyhráli, vlastně myslím si dokonce, jestli to taky není jedna z těch tratí, kde máme ten triple, jak se říká, tak 3x12 hodinovku. Určitě máme v Portimao, o kterým se hodně takhle mluví, tak tam máme 3x24 hodinovky, které jsme vyhráli, ale Mugello to samý, nádherná trať, rychlý zatáčky, trošku horší předjíždění, teda upřímně, myslím si, že nemůžeme očekávat nějakou skvělou super show přímo na trati. Je tam sice jedna dlouhá rovinka, ale ona hodně zatáčí. V těch rychlostech to není úplně jednoduchý, je to jediný místo na předjetí. Takže možná ne tak velká show na trati, ale o to větší show okolo. Vždycky, když tam máme závody, tak samozřejmě Italové, tyfózy, ty to tam naplní a tuplem, když to bude oslava Ferrari, tak o to větší ta show bude okolo. A vlastně Ferrari tam pořádalo minulý rok světový finále právě od Ferrari, kdy se sjedou všechny ty monoposty, Ferrari Challenge závody, tam jsou do toho všechny ty jejich programy. No a ty tribuny, když je to úplně naplněný, tak je to fakt jako, to je skvělý zážitek. Takže tam si myslím, že to bude velmi důstojný, když se to podaří, já doufám, že ano. Vyzerá to tak, že Mugello nakoniec dostane prednosť pred Imolou a takisto to vyzerá tak, že máme ďalšieho navrátilca. Horúcim kandidátom do kalendára je portugalské Portimao. Poznáš tento okruh? Čo o ňom vieš? Aké to je? To je divočina. Musím říct, že vôbec si to nedovedu predstaviť. Ja tu trať miluju, tá trať je krásná, ale když sa na to podívate, pokud jste někdo měl možnost se tam svýst nebo se tam vůbec zajet podívat, tak vám najednou dojde, že ono všechno v té televizi to hodně zkresluje. A sami víte o Rouge, spousta z vás bylo se podívat na závodě, tak ať už Formule 1 nebo jakýmkoliv dalším, tak když tam přijdete do Rouge dolů a vidíte ten kopec nahoru, to je něco nepředstavitelného. V té televizi to vypadá, že to je skoro placka. To Portimao, to vypadá už i v televizi, že tam jsou kopce. Natož v reálu, když se tam potom člověk objeví, tak jak jsem říkal, my tam máme odjetý 3x24 hodinovky, všechny tři jsme vyhráli, takže ta trať je skvělá, strašně těžká, ale jako ve Formuli 1 nebo i ve Formuli 2 jezdit v Portimao, to bude velká výzva. Myslím si, je obrovská výzva pro piloty, vůbec si nedovedu představit, kde se tam bude předjíždět, zase je tam jenom jedna rovinka, ale potom ten dojezd vlastně na konci té rovinky cílový, tak tam je strašně velký skok dolů, opravdu hub. To bude dělat velký problémy aerodynamice a celkově té stabilitě toho auta. Divím se, že jim vůbec dali to povolení na to, aby se ten závod mohl pořádat, protože to jsou dva okruhy, kde já, když se na to podívám, je to Imola a je to Portimao, kde bych si prostě řekl, to je nereálný. Nereálný je jezdit tam z Formuly 1. Když se to podaří a opravdu se tam ten závod uskuteční, tak já se na to strašně těším, protože to jsou takový skoky do neznáma. To je prostě hodit toho neplavce do vody, ať plave, protože do pořádě hluboký vody, protože tohle bude velká výzva pro všechny. Uh-huh. A k tomu nadviažem otázkou. Je výhodou pre pilota, keď tam v poslednej dobe jazdil? Narážam na Maxa Verstappena, ktorý pred pár mesiacmi ešte pred koronou tam, stúšim, s nejakou GT3-kou mal nejakú predvádzaciu jazdu. A takisto Ferrari testovalo pred pár dňami v Mugelle s 2 roky starým monopostom. To sú asi cenné dáta v každom prípade, nie? Vždycky se to hodí. Na druhou stranu dneska ty technologie už jsou tak strašně posunutý, speciálně teda simulátory a různý simulace, nejenom jakoby to, kde sedí vlastně pilot a jezdí, trénuje ten okruh a zkouší se to nastavení, ale zároveň i ty simulace pro ten tým. Oni dneska to mají načtený laserem, celý ty tratě a přesně vědí, jaký tam budou podmínky, jak na to reagovat. Ale vždycky je to fajn, máte nějaký první pocit, už víte, do čeho jdete. Obrovská výhoda u Formule 1 je třeba například oproti Formuli 2, že tam máte spoustu času si zatrénovat. Jezdíte opravdu hodně dokola, jsou tam vlastně ty tři tréninky a mezi tím i člověk, který nikdy na té trati nebyl a je třeba anti proti těm všem simulátorům,
jako byl třeba Michael Schumacher, tak, tak prostě přijedete a když už jste ve Formule 1, tak se dá říct, že jste opravdu hodně velký profík a to znamená, že tu trať se dokážete načíst během 3-4 kol, víte přesně, kde jste a v tom 4., 5. kole už jedete prostě absolutní maximum. Takže není to zas až tak velká výhoda, je to jenom víceméně pro ten dobrý pocit. Pozeráme sa na predbežný nástroj samotného kalendára. Rátajme teda s tým, že Mugello aj Portimao by mali byť isté. V Rusku to vraj takisto vyzerá pozitívne, keby nastal problém, že vraj Hockenheim je pripravený zorganizovať podujatie. No a obrovský otáznik zostáva október, severoamerické podujatia Kanada, USA a takisto aj Mexiko. Naopak Čína by mala byť vraj v pohode, takisto Bahrajn, ktorý ponúka dve alternatívy vrátane tej druhej oválovej a samozrejme Abu Dhabi. Čiže uvidíme, ako sa nám to celé vyvrbí, ale mňa teraz, Pepa, zaujíma iná filozofická téma z pohľadu jazdenia a z pohľadu šampionátu. V tejto sezóne, a budem teraz čisto narážať na typológiu okruhov, vidíme, kde začíname, na akých tratiach a rozhodne nebudeme jazdiť v Austrálii, Holandsku, Monaku, Baku, Paul Ricard, Singapur, Japonsko a podľa všetkého ani vo Vietname a asi ani v Mexiku. Myslíš, že sa to dá nejako zjednodušiť, že komu vyhovujú tieto zmeny? Ktorému jazdcovi, respektíve ktorému týmu, autu? No určite to v tuhle chvíli, řekl bych, trošičku s tou skladbou toho kalendáře ubližuje Mercedesu. To si myslím, že rozhodne tam je. Máme tam zase ale Bahrain, máme tam Mugello, ktorý bude zase veľmi dobrý pro Ferrari. To víme historicky, navíc Mugello, jelikož je to testovací trať pro Ferrari, tak o toto bude větší výhoda pro Ferrari. Pak tam máme Rakousko, kde si myslím, že to může být velmi dobrá spruha hned na začátek toho celého šampionátu pro Red Bull, protože Red Bull, víme, je strašně silný v Rakousku a pokud tam budou první dva závody, kde by Max dokázal zazářit a třeba vyhrát oba dva závody, tak samozřejmě ten tým najednou bude v úplným jako rauši a budou vystřelený až do vesmíru a budou makat o to víc, takže ta motivace pro Red Bull tam může být obrovská hnedka na začátek a pro ostatní možná trošku demotivace. Takže nedá se to v tuhle chvíli úplně tak říct, jestli to někomu víc ubližuje. Myslím si, že se v tom najdou takový ty momenty, že každý má trošku nějakou výhodu, ale v celkovém tom pohledu z těch top týmů na to asi nejvíc doplácí Mercedes. Protože to auto bývá hodně takový komplexní a jakmile my se dostáváme do toho, že jsou vždycky ty double tratě, tak samozřejmě ty tratě už jsou dost specifický, které se tam dublujou a v ten moment to Mercedesu ubližuje. Na druhou stranu musíme brát v potaz to, že Mercedes je jeden z nejsilnějších týmů, co se týká těch vlastně budgetů, těch peněz, co do toho investujou. A z tohohle důvodu zase takhle chaotický kalendář a nový tratě vlastně, co kde se třeba nezávodilo, tak tam prostě ty top týmy budou mít mnohonásobně lepší, ty auta mají mnohem větší výhody a navíc díky tomu samozřejmě, díky těm penězům a díky tomu, že můžou platit všechny ty simulace. A navíc ještě, co je hodně důležitý, na co nesmíme zapomínat, tak je ta špionáž, o který se, že jo, nemůže mluvit moc nahlas. Ale díky tomu, že vlastně je omezený počet novinářů a hlavně i fotografů na jednotlivý týmy, tak ten tým, který přijde do té sezóny a bude nejsilnější, což se nějak tak dá očekávat v tuhle chvíli, že to bude Mercedes, ale nebudeme předbíhat, i tak to vypadá, že to bude Mercedes, tak bude mít mnohem silnější pozici, než jakou měl v předchozích letech, protože dřív každý ten tým Red Bull prostě má 10 vlastně fotografů, který oni si najímají všude po trati v různých místech. Oni fotí cizí auta, pitlane fotí cizí auta, kopíruje se to. Prostě jakmile vyjde nějaký nový prvek tým, nějaký například Mercedes přijede s novým nosem, ještě než to na tom autě, oni už vědí přesně, jak to vypadá. Posílají ty data okamžitě do továrny a už se na to maká. Tohle to bude ale něco, kde ta výchozí pozice bude hodně určovat to, jak to bude vypadat potom v průběhu celé sezóny. A opět, jak říkám, nejenom ta výchozí pozice, ale i to, kolik máte peněz na ten vývoj, protože tady se bojím toho, že ten rozdíl mezi těma top týmama a středem pole a samozřejmě těma týmama vzadu se bude mnohonásobně zvětšovat, protože ty top týmy jsou pružný, dokážou zaplatit všechny lidi, ono se jede, prostě jede to pořád, dokážou vyrábět věci, vyrábět nový díly.
ty středopolový týmy budou přemýšlet, co vyrobit, co nevyrobit, najednou se rychle přesouváme na jinou trati, je tam málo času, přivezete to tam, ono to nefunguje, teď takovou hlavu máte, nevíte, kolik závodů se pojede, což je dost zásadní, protože vy si nedokážete pořádně naplánovat, kolik vás to bude stát, protože vemte si, když sezóna bude 12 závodů, tak si řeknete, no super, my jsme mohli utratit mnohem víc peněz, jenomže oni to najednou nafouknou o dalších 5 a vám dojdou peníze, teď na to auto budete koukat, tam přijedete, sotva budete mít na gumy a na benzín, obrazně řečeno, no a kde pak chcete konkurovat prostě těm velkým týmům, takže má to takový ty svoje aspekty, ale o to si myslím, že ta sezóna bude zajímavější v tom, že bude mít nevyzpytatelný průběh a to si myslím, že nám to bude tak nějak okořeňovat celý. A keď už si to naťukol, mám tu peknú tabuľku z F1 online SK o tom, aký počet veľkých cien bude v závislosti na jednotlivých komponentoch. Je to vysoká aritmetika, nechcem sa do toho detailne púšťať, ale opäť to potvrdzuje tú skutočnosť, že nevieme počet pretekov v sezóne, počet bodov, o ktorý budeme hrať a takisto továrne nevedia, koľko toho budú musieť navyrábať. Zároveň ale platí, že tohto sezónne monoposty budú v podstate identické s tými budúco sezónnymi. Tam ten vývoj bude obmedzený, ale k tomu sa dostaneme o niečo neskôr. A čo sa ešte týka tých samotných fotografov, tak oficiálne ich v Rakúsku bude iba 16, všetci z Veľkej Británie, väčšinou z veľkých agentúr, takže naši chalani ako Martin Trenkler, Vláďa Rys, Jirka Kšenek sa tam asi nedostanú. Možno sa im podarí nejaká tímová výnimka, skôr si myslím, že nie. A čo je samozrejme z toho umeleckého pohľadu veľká škoda. Poďme prosím ťa na ďalšiu horúcu tému, pretože to, čo predviedla korona na prestupovom trhu, tak to bola obrovská pecka. To bolo naozaj zemetrasenie, ktoré sa udialo v priebehu 3 dní. Najprv oznámenie Ferrari, že Vettel nebude mať predĺženú zmluvu, v zápätí podpis Carlosa Sainza, ktorého zase v McLarene od novej sezóny, nie tejto, od tej novej, nahradí Daniel Ricciardo. A teraz tretia kľúčová otázka tohto Ice Kingu je, ako ovplyvňa internú atmosféru v tímoch práve tie avizované prestupy, pretože ono to všetko podľa mňa tak prešlo tak, že wow, ale zoberme si realitu, že Lando Norris zdolal Carlosa Sainza v kvalifikáciách a v pretekoch mal nováčik Lando Norris množstvo technických problémov. Esteban Ocon je hladný po úspechu a podľa mňa Ricciardovi to dá poriadne pocítiť, nevraviac o tom, že tá atmosféra medzi Ricciardom a Abitebulom asi nebude bohvieaká, tak podojili ho 50 miliónov a nakoniec nič z toho. No a strašne som zvedavý na tvoj názor, ako podľa teba bude fungovať Sebastian Vettel versus Charles Leclerc versus Mattia Binotto vo Ferrari. No, kde začít? Nech sa páči, je to tvoje. Myslím si, že celkově samozřejmě jednotlivci, ať už to jsou ty týmy nebo jezdci, si uvědomují, že nejde jen tak zahodit tu sezónu. Pořád musíte se nějakým způsobem udržovat a ať tam bude hodně velký tlak a politika, tak i přesto je vlastně ve vašem největším zájmu vyjet ten výsledek co nejlepší. To prostě tak je, i když je to tým, se kterým se rozloučíte, nebo jezdec, se kterým se rozloučíte. Do určitý doby prostě to musí nějak fungovat. Problém je to, že to má několik takových těch rovin, které jsou hodně důležitý zmínit a to je, ať už je to z pohledu McLarenu nejenom změna jezdců, ale vlastně změna i pohonné jednotky, což jsou dvě věci, které to budou strašně komplikovat. Myslím si, že už v tuhle chvíli McLaren nedostává vůbec ty informace, které by dostávat měl s ohledem na to, jak se to bude vyvíjet, jaký bude ten motor, kam se to bude posouvat, co se bude dít, takže ta spolupráce tam je určitě ochladlá, trošku se to zhoršilo, jak dobře známe management Renaultu, tak z tohohle důvodu to rozhodně začne ubližovat McLarenu. K tomu všemu změna jezdecký dvojce, myslím si, že to je takový docela progresivní, myslím si, že tam se úplně nic moc neodehrálo, protože přesně jakoby ať už Lando Norrisa nebo Carlos Sainz McLaren mají velmi dobrý vztahy a bylo to i možná trošičku očekávaný, že jeden z nich se bude přesouvat na nějaký post v těch top týmech, že se jim to nepodaří udržet oba ty mladíky tak, jak to měli. Takže tam si myslím, že s tím počítali a vlastně z tohohle pohledu to není tak špatný. Jak říkám, ta výkonnost půjde spíš dolů na základě té pohonné jednotky. Tam si myslím, že je to mnohem větší problém. Když potom jmenujeme teda Daniela Ricciarda,
tak a Renault, tam si myslím, že to bude docela ostrý, protože Cyril Abiteboul byl ten určitě ten, jako musel skákat 4 metry nebo možná tak 40 metrů do výšky, ten z toho musel být vyřízený, takže tam oni podle mě po sobě vyloženě půjdou, protože prostě Abiteboul je složitý. A myslím si, že je to něco, co my říkáme pořád dokola, stále dokola. A přišel na to i Daniel Ricciardo a pochopil tu situaci, jaká tam je. A tam si myslím, že to bude o tom nějakým způsobem přežít a doklepat to. No a vlastně rychle utýct do McLarenu, kde určitě Ricciardo bude doufat v to, že přechod na Mercedes, když tady máme takovýhle hezký obrázek, přechod na Mercedes motor pohodnou jednotku, bude rozhodně plus, takže, ale je to prostě běh na dlouhou trať, takže já si myslím, že se nedá od McLarenu bohužel očekávat příliš ani tenhle rok, ani ten příští, je to taková přechodná fáze, bohužel pro ně, ale je tam světlo na konci tunelu, což si myslím, že je strašně důležitý. No a pak... Čo by si povedal na túto dvojičku a na záverečný rok, treba povedať, že neúspešného pôsobenia Sebastiana Vettela vo Ferrari, hoci mnohí fanúšikovia, špeciálne tí skalní, hovoria, že to by bolo, keby vyhral titul a keby im to natrel. Mne by sa to taky strašne líbilo. Ja musím říct, že ačkoliv měl Sebastian Vettel takový ty... up and downs, jak se říká v angličtině, nahoru dolů, tak pro mě pořád je to jeden z těch nejlepších pilotů, je to zásadní pilot pro celý Ferrari, což si myslím, že uvidíme do budoucna, že opravdu Ferrari na něm hodně stálo a teď strašně utrpí do budoucna, strašně nerad to říkám, i z pohledu toho, že opravdu bych Ferrari přál, aby konečně ten titul získali, ale s tím, že Sebastiana Vettela se zbavili, tak možná spousta lidí mě může oponovat tím, že vlastně on byl ten, který zapříčinil to, že Ferrari doteď ten titul nemá, ale já si myslím, že naopak. On je ten, který dokázal Ferrari dostat do pozice, že už xkrát na ten titul měli za poslední 3 roky, ale pak si to prohráli, bohužel, jenomže teď bude problém to, že Ferrari nebude mít na koho se opřít. Oni nebudou mít toho vývojového jezdce, ale ani ne tak jakoby technologicky, ale spíš motivačně v tom týmu. To, kdo ho drží, prostě on nikdy nenadával na tým. On byl přesně to samý, co třeba Michael Schumacher. On dokázal vždycky s ním fungovat. To není takový ten, že když to auto nefunguje, začne křičet na inženýra, že to je všechno špatně a tamhle to a vlastně osočuje ten tým. Ne, on jde a pracuje tam prostě do 12, do 1, do rána, aby se to zlepšilo. No, nikdo z těch pilotů nedělá, takže na tohle nesmíme zapomínat a přestup Mercedesu, bylo by to fajn, bylo by to strašně zajímavý, hlavně ten vlastně jakoby souboj těch dvou titánů, dejme tomu, tak by byl zajímavý, ale myslím si, že realisticky je to nereálný, protože proč to dělat vlastně? On by strašně moc riskoval to, že by se mu poničil ten jeho pohled, který už dneska trošičku je nabourávaný ze všech stran, tak celkově ta jeho aura si myslím, že by tam hodně utrpěla, protože se nemůžete srovnávat s Hamiltonem, který tam je doma, ten tým jede celý na něj, prostě tam Bota stejně tam jakoby dělá toho wingmana, to si asi nemusíme nalhávat úplně, takže ten tým je postavený okolo Hamiltona a riskovat to, jít sice do top týmu s nejlepším autem, ale vlastně učit se nový auto, učit se nový procesy, které jsou všechno, je to jinak nastavený. A nikdo to vlastně nebude, ničím zájmu nebude to přenastavovat, když Hamilton získal všechny tituly zpátky, nebo respektive Mercedes, tak proč to přenastavovat? Takže já tomu dám strašně malou šanci a spíš bych se přiklánil a bohužel teda přiklánil k tomu, že opravdu Sebastiana Vettela neuvidíme v další sezóně. Mně se ještě páčila jedna myšlenka od Daniela Ricciarda, který robil viaceré bláznivé věci doma v Austrálii, tam na ranči, už mu to evidentně trošku šíbalo na hlavu. Ale on povedal dobrú vec, že to je tiež pravda, že jemu vlastne COVID-19 podľa všetkého predĺží kariéru. Že vlastne toto bol možno taký dobrý, zrazu vznikol pol rok, kde si mnohí piloti, zrovna nie tí najmladší, mohli aj oddychnúť, vypadnúť z toho celého. Takže rovno sa presúvam na otázku číslo 4. Ďalšia veľká filozofia, Pepa. Čo nás vlastne naučila korona kríza? Čo nám dala, čo nám vzala, čo sme o sebe nevedeli a už vieme. No, ja když to řeknu minimálne z pohľadu jezdců, tak to vám dá strašne moc. A ne to ani jakoby ty omezení a všechny tyhle věci, ale to, že máte 3 měsíce na to mít čas na nějakou sebereflexi.
Já si myslím, že uvidíme absolutně jiný jezdce, uvidíme ještě jakoby jiný výkony, něco, co jsme od nich nečekali, protože celou dobu vy, když závodíte, jak si představte, že začnete závodit, a teď mě neberte za slovo, v 8 letech na motokáře, a od té doby vlastně ono to jede. A dá se říct, že vlastně ty volné intervaly se vám pořád zkracujou. A to ještě na té motokáře máte nějaké ty prázdniny, něco je tam, sem tam nějaký ten čas. Takže jak jdete nahoru, tak vlastně v těch juniorských kategoriích už to sice vypadá, že tam není úplně těch jako 21, 22 závodů, nějaká taková nešílenost. Je jich tam třeba 10, jenomže ono mezi tím se ještě trénuje, testuje, takže vy vlastně nejste stejně doma, vlastně nedokážete nějakým způsobem vypnout. A když už jste doma, tak je to týden, maximálně 14 dnů, to vám stejně ta hlava pořád ještě jede a už další týden stejně přemýšlíte nad tím, kde se zase jezdí nebo závodí. No a pak najednou už dojdete do toho stavu toho úplně toho nejvyššího patra závodění, kde přesně už to jsou, ať už je to v Formule 2 nebo Formule 1, tak tam se to všechno předsvakne a vlastně vám už to jede. A teď jsem to, že spousta těch kluků, a to dám třeba příklad, že Fernando Alonso, jak dlouho byl ve Formule 1, tak a to, co absolvoval vlastně předtím, tak celá ta kariéra, dejme tomu, že on třeba nějakých 20 let si nedal pauzu. To je něco absolutně nepředstavitelného, protože si říkáte, ty lidi dělá jakoby práci snů, to samozřejmě vás to všechno baví, ale představte si, že zase to tak trošku nadneseně řeknu, budete 20 let pořád se točit volantem. Ono všechno se trošičku přejí. A z tohohle důvodu si myslím, že právě ty 3 měsíce, právě těm pilotům, kteří jezdí dlouhou dobu, tak hodně pomůžou, protože můžete prostě si oddychnout, říct si, tyjo, co mě na tom nejvíc baví, proč to dělám, miluju ten sport nadále, miluju ty lidi, miluju prostě tyhle věci, nebo jako Kimi nesnáším novináře. To už pak přesně záleží, jako si řeknete, třeba teď přijde jiný Kimi a začne se bavit s novinářem, a protože 3 měsíce konečně v životě neviděl, tak třeba dokonce se jí usměje na ty tiskovce, což by byl zázrak, že jo. Takže tohle jsou věci, které najednou se vám v té hlavě přepnou, protože vám to začne chybět. Začnou vás svrbět ty ruce, říkáte si, už bych zase závodil. A já už se těším i na ty novináře, že a takovýhle věci. Takže to je podle mě strašně důležitý si uvědomit, že vlastně to je největší přidaná hodnota koronaviru. Myslím si, všechno ostatní, nevěřím tomu, že to jsou přidané hodnoty, je to spíš ta schýza přesně, která jednotlivý lidi dohnala k zajímavým řešením. A ať už to bylo stavění formulí, nebo uzavírání smluv po internetu, to si myslím, že to jsou prostě věci, které jsou takový divoký a jednoho dne se asi vrátí do normálu. Áno, áno, opäť kreativita víťazila. Mám tu sériu rôznych fórikov, memečiek, alebo naozaj aj reálnych vecí, ako ľudia alebo týmy zabíjali čas. Spomínaný Iceman Alfa Romeo mala kampaň o domácej konštrukcii monopostu C39, ale presne ako si povedal, že zistili sme, že zmluvy sa dajú dojednávať online, týmy zistili, že dokážu byť oveľa efektívnejší v mnohých procesoch, ale to, čo bolo možno taký fenomén, tu jeden z fanúšikov, lebo však žijeme v dobe rúškovej, takže takisto kreatíva formulova nechybala. Bývalý šéf Manoru Marussie si takto ďobal na písacom stroji, čo bolo neuveriteľné, že toto naozaj veľmi príjemný koníček, klobúk dole. George Russell sa venoval napríklad aj strihaniu svojho kondičného trénera. Tu je Charles Leclerc, ktorý sa prezliekol za banán. A práve sa k tomu dostávam. Slušné, že? A z monopostu, jak by mu to trčalo. A no, nebyla to jednoduchá doba. No. Tak. Ťažká. Videli sme, fotografie samozrejme trpeli, videli sme Landa Norrisa, ktorý sa ostrihal a pre dobrú vec, pretože vyzbieral peniaze a týchto kampaní bolo viac. A hlavne tá, páčili sa mi mladé pušky spolu s Albonom, Leclerc, Russell, že jazdili na tých simulátoroch rôzne preteky a zažili sme rôzne škandály, či už úmyselné odstrelenie Landa Norrisa, IndyCar, Daniel Abt podvádzal, tu Richo Gonda mal, tuším, nejakú internú záležitosť, že hádali, tak dúfam, že ma uhadol. A keď hovorím tie e-sports, tak jednak samozrejme gratulujeme Georgeovi Russellovi k titulu, pretože to mal zaslúženie a predvádzal skvelé výkony, ale ja za seba musím povedať, že koronakríza ukázala, že e-sports a virtuálne preteky, virtuálne simulátory nie sú adekvátnou náhradou, ani náhodou. Že proste bola to dobrá zábava, bolo to dobré spestrenie, ale asi aj stačilo, poďme naspäť na reálnu vozovku, hoci George Russell bude asi protestovať, lebo s tým Williamsom to asi nebude sláva, ale myslím si, že bolo to skvelé vidieť opäť pilota,
ktorý je odpisovaný, ale má obrovský potenciál, že by mohol patriť ešte k tej špičke. Máš k tomu niečo, alebo prebehneme na piatú otázku? Já si myslím, že se můžeme přesunout, protože bylo to, už jsme to naťukávali vlastně ve chvíli, kdy ty e-sports byly aktivní, tak prostě chybí tam taková ta přidaná hodnota, možná i trošičku zatím ty technologie, protože ještě pořád nedokážeme přenést ten zážitek tak dobře. Myslím si, že jednoho dne, až si sedneme doma na gauči a vememe si takovou tu virtuální realitu, budeme tam sedět, přepínat se mezi těma autama a vlastně posunem to do úplně jiný dimenze. Tak to může začínat být zajímavý, takhle se bojím, že Formule 1 jako taková to úplně technicky nezvládla, minimálně ta platforma nebyla úplně ideálně zvolená. IndyCar už to zvolil líp, ale taky tam byly sem tam takový docela silný nedostatky, který to tak nějak kazily, takže ještě pořád na to je ta technologie hodně mladá, ale rozhodně se posouvá správným směrem. Na druhou stranu ten faktor toho závodění, toho reálného závodění a toho adrenalinu nám tam prostě vždycky chybět bude. Uh-huh. Niečo korona dala, niečo vzala. Otázka číslo 5. Dokončí túto sezónu všetkých 10 tímov? Pretože dlhšiu dobu sa hovorí o tom napríklad, že tým Haas je na predaj, čo vôbec nebude jednoduché ho vôbec v danej situácii predať. Sú tam rôzne aliancie satelitných tímov. Niekde v zákulisí je istý tým Pantera, ktorý by rád možno do F1 vstúpil, ale dve, dá sa povedať, že top jedný z najtradičnejších značiek Williams a McLaren zháňajú investorov, zháňajú finančné príspevky, pretože sú v ťažkej situácii. Konkrétne Williams aj prišiel o dvoch titulných sponzorov, kvôli ktorým musel zmeniť lakovanie. O chvíľočku vám ukážem aktuálne obrázky upraveného monopostu. Čo hovoríš, Pepa, na túto skutočnosť? Lebo aj konkrétne McLaren ako automobilka musela vyhodiť 1200 ľudí, tuším, a 70 priamo z formulového týmu, čo nie sú dobré správy. Nejsou, rozhodně. Tam samozřejmě máte několik zase takových těch úrovní pohledu na tu skladbu toho biznesu, když se podíváme jako takovýho, protože nemůžeme to brát třeba McLaren, samozřejmě ano, musel vyhodit lidi, ale je to především ještě z toho důvodu, že ona je táhne dolů ta automobilka jako taková, ta výroba těch supersportů, což bylo strašně složitý překlenout tuhle dobu a je to právě proto musíme oddělit vlastně ty pohledy na to, kdo tam jak funguje. Ono vlastně ty peníze, tu půjčku a celkově ten prodej té skupiny nezapříčinil tým Formule 1, ale celá ta skupina jako taková, především právě ta automotiv, kterou oni mají, která je trošičku stáhla, takže ten tým na tom není zas až tak špatně, i když je vlastně ono se to tak jako míchá a je to jeden majitel, samozřejmě jeden vlastní. Takže z toho důvodu tam ty peníze prostě v tom cashflow chybějí, ale je to spíš právě ta automotive divize, která vysává i část toho Formule 1 týmu. Takže to je jeden pohled. Druhý je Williams, který vlastně už ještě před koronakrizí prodal tu automotive divizi. Takže tam už zůstal samotný tým Williams jako prostě opravdu F1 tým, který dneska už, těžko se mi to říká, ale je fakt jako dvouma nohama za hranicí života. A doufám, že pořád se to ještě podaří vzkřísit celý ten tým, protože to nebude jednoduchý. Oni nebo nemají už ani o co se opřít, jelikož ten tým opravdu funguje jenom na základě těch závodů. No a já hlavně se modlím, aby bylo více jak 15 závodů, protože pokud nebude více jak 15 závodů, tak opravdu to riziko je extrémně velký, že o ty týmy přijdem a myslím si, že i když bude více jak 15 závodů, tak mám obavu, že tam je riziko, že stejně některý týmy příští rok neuvidíme. Nechci to úplně konkrétně jmenovat, protože doufám, že se to ještě změní, ale myslím si, že ty fotky mluví za vše. No a v zásadě tuhle sezonu dojedou všichni. Myslím si, že tam není tak velký problém dojet to, protože to je něco, co se plánovalo minulý rok, teď na to byl ještě nějaký čas extra vlastně trošku jakoby přibrzdit celkově, osekat ty náklady, protože většina firm tohle využívá tomu, aby to bude znít trošku ošklivě, se zbavila těch ať už výdajů, nebo pojmenujeme výdaje, který vlastně oni nechtějí, takže samozřejmě bohužel to jsou zaměstnanci a různě se opravdu osekávají ty dodavatele a tak a říká se, ano, nemáme na to peníze, krize, takže všechno osekáme, ale někdy oni to opravdu používají jako výhodu, takže tím se trošičku optimalizují ty náklady. Nezávisle na tom,
tuhle sezónu dojedeme, ta další bude obrovský problém, protože je tam zpoždění nejenom to faktický, že vlastně my pojedeme méně závodů, menší příjmy, méně peněz od sponzorů, protože nejsou tolik vidět a tak dál, ale největší problém je, že další rok, kdo vám podepíše smlouvu na další rok, aby vám dal peníze, když tenhle rok byl špatný. Takže ten další rok se to začne zhoršovat a je to něco, co vlastně je takovej docela zajímavý fakt, že ve Formuli 1, respektive v celém motorsportu, ta krize přichází vždycky až vlastně jakoby se zpožděním. Vždycky to je jeden, dva, většinou třeba i tři roky se to táhne, než se to dokáže narovnat celý ten jakoby mechanismus. Takže z tohohle důvodu opravdu mám pocit, že ty nadcházející roky budou strašně těžký a je vidět, jak FIA se snaží prostě zamrazit ty auta, aby ten další rok se do toho nedávalo moc peněz, jenomže ono to je dvojsečný, prostě zamrazí ty auta, to je hezký, ale co když tam budou týmy, jako například Williams, který tenhle rok můžou mít fajn auto, ale pořád nebude mít na to jezdit líp než předposlední a potřebujete se posunout, ale už tím nic neuděláte dva roky, takže ono to je hezký, že a budete mít třeba Mercedes na špičce celou dobu, protože to auto bude celou dobu dobrý, tenhle i příští rok, ale co ty ostatní, jo, takže je to takový, je to prostě těžký rok to bude rozhodně a myslím si, jak říkám, ani ne jeden, ale spíš dva a uvidíme, co ten třetí ze změnou pravidel. Mm-hmm. Pozeráme se na aktuální zábery nového monopostu Williamsu, který byl v tvare vo farbách československej vlajky, ale Rockit odišiel, ďalší sponzory. A teraz je bielo-modrý, chceli sa vrátiť takému štandardu, no akože pozadku by som im dal, lebo toľko máme bielých monopostov Alfa Tauri, sa nám bude mýliť možno aj Alfa Romeo. Niektorí kritizovali, že vlastne farebne to je okopírovaný Brown GP, ale namiesto tej žuto-zelenej, tam je teraz viac modrej. Čo je ale dôležité spomenúť, je Lavazza a Sofina. To sú zhodou okolností dve spoločnosti patriace do portfólia Latifiovcov. Nicolas Latifi bude jazdiť túto sezónu vo Williamse, takže so sponzormi to v tomto týme nemajú úplne najjednoduchšie, ale hold, taký je život. Poďme krátkým spôsobom sa presunúť možno asi na jednu z najkľúčovejších otázok tohto vydania Ice Kingu, inak sme v 42. minúte, len pre tvoju informáciu. Otázka číslo 6. Kto zastaví Lewisa Hamiltona a Dream Team Mercedesu? To, že jsi mi říkal často, znamená, že to jako on zkrátí. Dúfam, že nás to nevypne po hodině. Ne, len rozprávaj. Pohodička. No, tak abych to zkrátil, tak já si myslím, že nikdo. No, nič moc z tvojej strany, pretože sú to obrovské nádeje vkladané do Maxa Verstappena, ktorý je vraj brutálne oddychnutý, že vraj už pozrel celý Netflix. A tu dám možno takú všeobecnú trošku otázku, že ako to podľa teba bude vyzerať na samotnom štarte v Rakúsku? Budú tí piloti extrémne nadržaní? Hrozí riziko väčších kolízií? Pretože musíme spomenúť faktor, a to je ten, že menej pretekov znamená obrovský imperatív na spoľahlivosť. Musíte dokončovať preteky, nesmiete vypadávať a strácať body. A ja som si hneď spomenul na legendárnu myšlienku Mohameda Aliho, ktorý vraj potreboval byť zúrivý bík v deň svojho zápasu v ringu, tak on, myslím, že koľko, 6 týždňov alebo 3 mesiace vynechával sex, aby bol úplne naozaj nadržaný a bol úplne zviera v tom ringu. Nehrozí toto aj 20-ke pilotov, že budú ako zmyslov zbavení po pol roku sadnúť do tých monopostov a nehrozia tam krešky? Asi hrozí. Nemyslím si ale, že to je z důvodu toho, že by někdo byl přemotivovaný. Já si myslím, že naopak to bude spíš z toho důvodu, že vlastně je dost málo, nebo bylo dost málo času na to si nějakým způsobem zvyknout na auta, ale to není tak velký problém, protože většinou jsou testy a hned navazují tréninky a závody, takže vy se furt udržujete v tom rytmu. Jenomže teď vlastně my jsme otestovali, měla být Austrálie, není. A je tam velká díra, vlastně jdeme rovnou do závodního víkendu. To si myslím, že by mohlo způsobit mnohem větší problémy díky tomu, že vlastně jakoby jezdci nebudou pořád v tom rytmu, jo? Nebudou tak rozježděný. A spíš si myslím, že to by mohlo způsobit nějakou chybu na tom startu. Na druhou stranu mám pocit, že přesně je tam tlak na tu spolehlivost a ani ne tak moc velký tlak na spolehlivost, ale
jako těch monopostů jako takových, ale spíš těch jezdců, aby nebourali, protože v začátcích, a to určitě ty auta se zase posunuly, nikdo neví, jak budou fungovat. Ano, my jsme měli 3 měsíce, sice velká část toho byla taková ta dovolená, že vlastně byly zavřený továrny. Na druhou stranu, ale ty auta se stejně posunuly. Ty subdodavatelé jeli potom už i ty továrny a je tam vývoj, opravdu tam proběhlo dost vývoje, takže i když teď si říkáme, že Mercedes bude nejsilnější, tak já bych řekl, že je to trošku v tuhle chvíli jako nadnesený moment, protože my nevíme, co se stalo za 3 měsíce, což je strašně dlouhá doba, tak pořádně nevíme, co se stalo v těch továrnách a vlastně dozvíme se to až přímo v Rakousku, jak se ty jednotlivý týmy dokázaly adaptovat na tu těžkou situaci a jak posunuli ty auta, protože oni je posunuli, oni nespí. Takže i když to vypadá, že vlastně všechno se zavřelo, nezavřelo, ono to prostě funguje, ten kolo se nesmí zastavit. A z toho důvodu právě oni jestli budou muset být hodně opatrní, aby najezdili spoustu kilometrů v trénincích. Ty tréninky budou opravdu, myslím si, dost takový jako aktivní. Všichni budou jezdit, bude se hodně přehazovat ty díly, nastavení, předělávat, budou se všichni snažit pochopit ty auta, protože tím, jak je zkrácená sezóna, čím dřív ho pochopíte, tím rychlejší budete. A vlastně na konci sezóny z toho můžete profitovat a hlavně nejenom jednu, ale 2 sezóny, což je strašně důležitý. Takže ten tlak na ten vývoj, na to ježdění, na to naježdět ty kola, neodpadávat v závodech nejenom z důvodu třeba toho, že vám bouchne motor, což je strašně nemilý, ale toho, že uděláte sami nějakou chybu, nabouráte, tak ten tým bude stát 3x, 4x tolik, než kolik byste si řekli vlastně dřív, nemyslím peněz, ale to, že vlastně jim budou chybět ty kola, chápání těch dat toho vývoje. Takže celkově ty závody si myslím, že budou takový možná trochu opatrnější a možná nad z toho trochu bude profitovat právě Max Verstappen, který se toho nebojí a nebude si tolik nakládat tu váhu na ty svoje bedra, nebude si říkat, dobrý, já musím jezdit opatrně, dokroužím to, ale on tam prostě přijede, šup, šup, dá to tam a bude doufat, že mu ostatní uhnou a myslím si, že mu to prostě vychází, takže o to může být zajímavější. Každopádně, ale jak říkám, ten tlak bude obrovský, opravdu dělat všechno precizně, perfektně, nedělat chyby a reagovat na ty situace, které budou nastávat a budou fyzicky i psychicky složitý, tak z toho důvodu si myslím, že se bude spíš víc kroužit a budeme svědky toho, že vlastně ten, kdo odkrouží nejvíc kol, nakonec bude ten, kdo bude největším vítězem. A dve poznámky, čo sa týka samotnej spoľahlivosti, tak pôjdeme asi 3 trojičky, čiže v 3 týždňoch 3 veľké ceny, to znamená, že veľký nápor na náhradné diely. Už z tohto dôvodu som počul, že v Rakúsku nebude toľko tých sausageov, toľko tých hnusných obrubníkov, aby sa neponičilo toľko krídel, čiže to bude asi jeden z tých ústupkov. Zároveň ale treba pripomenúť, že továrne boli vyše 2 mesiace kompletne zatvorené, ale týmy vlastne naďalej vyvíjali svoje monoposty už pred štartom sezóny. Konkrétne Mercedes mal svoj monopost do Austrálie prichystaný už pred Vianocami a väčšina tímov príde s updatami, ktoré smerovali či už do Barcelony alebo do Kanady. Čiže väčšina tímov príde s mnohými vylepšeniami. Čo sa týka ešte Maxa Verstappena, hneď ako si spomeniem, tak ti poviem, ale poďme naspäť k tej hlavnej otázke, kto zastaví Lewisa Hamiltona, totižto žiaden dream team netrvá večne. Ak ste pozerali The Last Dance o Chicago Bulls, to bol nádherný príklad, nezničiteľný tím a udiala sa pred pár týždňami celkom taká headlinová situácia. V Mercedese ohlásil koniec šéf motorového oddelenia Andy Cowell. Bude v týme pôsobiť ešte v iných pozíciách, minimálne do konca tohto kalendárneho roka, ale mňa maximálne zaujala správa o tom, že jeho pozíciu vlastne rozdelia medzi 5 ľudí. Teraz neviem, či si mám o ňom myslieť, že bol tak geniálny mozog, alebo opäť je to v rámci šetrenia nejakých nákladov, ale môže byť toto tá prvá domino kocka, ktorá by znamenala začiatok konca, pretože stále čakáme na vyjasnenie budúcnosti Tota Wolfa, ktorý má obrovské ambície, zatiaľ ich spája stále s Mercedesom, ale končí mu po sezóne zmluva. Môžu byť toto záležitosti, ktoré v zákulisí ovplyvnia výkonnosť Mercedesu a tým pádom aj Lewisa Hamiltona a jeho ambície? Ja sa to zase až tolik nemyslím, pretože samozřejmě důležité je ten lídr. Myslím si, že Toto Wolff je velmi důležitý pro celý Mercedes a Cowell je samozřejmě důležitý pro
pro ten Brixford, to rozhodně pro celý ten vývoj vlastně tým pohonné jednotky, protože on je něco, co jakoby dává vlastně ten, udává ten směr, to jsou lidi, kteří dávají ten směr, staví si ten tým a dodržujou to, co vlastně se řekne, což je hodně zásadní. A když tam takovýhle lidi nejsou, tak samozřejmě ve chvíli, kdy tam nemáte tu direktivu přesně danou, tak to nejde tím směrem, někdy se to může tříštit, ty názory tam můžou vlastně nějakým způsobem bojovat proti sobě ty lidi a tak dále, takže určitě to nějakým způsobem může ovlivňovat. Na druhou stranu, já si v té krátkodobé budoucnosti nemyslím, že by to tak ovlivnili, protože ty věci jsou nastavené fakt jako strašně dopředu. My se bavíme tady o vývoji předního křídla, který se vyvíjí 3 měsíce, ale ty motorové věci, anebo celkově vůbec, když se na to podíváme jako komplexně, jako Formule 1, tak vemte si, že i když máme korona krizi, i když teď máme auto na ten rok, tak stejně všichni ty top týmy už řeší další rok. Protože v červnu, jelikož je konec června, tak už všichni stejně mají plány na to, jak bude vypadat příští rok, co se dá udělat, co se nedá udělat. Už je dávno udělaný všichni průzkumy, všichni simulace. A to je něco, většinou ty týmy už přesně v červnu, v červenci vědí, tak vědí, co budou dělat další rok. Takže z tohohle pohledu si myslím, ta krátkodobá budoucnost není ohrožená. Mě spíš, co mě na tom nejvíc děsí, a to si myslím, že potvrzuje a uvidíme, jak to dopadne, jak toto Wolf, tak Andy Cowell, který vlastně odchází, je ta disharmonie, která v tom týmu začíná nastávat. To, že vlastně tam je nějaký rušivý faktor, který vlastně nutí ty lidi odcházet. A začínají hledat něco jiného. Protože když si to vemete, tak sice teď to vypadá, že v té tiskové zprávě to znělo krásně, kde hledat nový výzvy a tak dále. Jenomže sakra, ta nová výzva za rok přijde. Ono to zase bude. A vlastně pro tady ty zaměstnance, co jsou v těch vysokých postech, tak oni už stejně řeší auto na rok 2022, klidně můžou řešit. Takže to není to o výzvách, není to o tom, co hezky se to čte ty PR zprávy, ale je to o tom, že opravdu tam je nějaký problém, zásadní problém, který nutí ty lidi odcházet a pokukovat po jiných možnostech. A to mě celou dobu jako nějak tak jako by přijde, že ani to nemusí být tým, nějaký jiný nebo jezdec, který vlastně se sadí Lewise Hamiltona, ale mně to přijde spíš, že to, co by se mohlo stát, je odchod Mercedesu, který by potom zapříčinil konec té dominance Lewise Hamiltona. Uvidíme. Každopádně před rokem žiaľ zomrel Niki Lauda, čo byla citelná strata pre Mercedes. S Andy Cowellom to vyzerá takisto záhadně. Nevíme, či půjde do jiného týmu a k jinému dodávateľovi motorov. Každopádně patril k tým stavebným základným kameňom celého toho týmu a pred pár rokmi ho lanárilo Ferrari. Uvidíme, čo z toho samozrejme bude. A ako si hovoril, že oni už vyvíjajú budúcu sezónu, ale oni vlastne vyvíjajú ešte tú ďalšiu. Vlastne už tie pravidla 2022, čo je kľúčová záležitosť, ešte to naťukneme, ale spomenul som si, kamoško, k Maxovi Verstappenovi tá myšlienka, ty chápeš tomu, že on vlastne ide teraz jazdiť svoju 6. sezónu, má 22 rokov a zároveň to znamená, že táto sezóna je jeho poslednou možnosťou prekonať ten rekord a v Red Bull o tom veľmi nahlas rozprávajú, lebo oni rekordy majú radi, aby prekonal rekord najmladšieho šampióna, ktorý drží ešte Sebastian Vettel. Takže to je obrovská ambícia a Red Bull určite urobí maximum, aby ten život Lewisovi Hamiltonovi sťažil. Takisto sa tvári vyhecovanie aj Valtteri Bottas, hoci teda Mercedes ho stále drží na tej krátkej vôdzke, má jednoročnú zmluvu, nevie, čo bude ďalej, ale aspoň si trošku upratal súkromný život a na rozdiel od iných pilotov počas tej karantény on bol vo Fínsku a tam mohol jazdiť na motokárach, jazdil rally, takže Valtteri vraj schudol, vraj je vo vynikajúcej forme. Keby si to mal tak úplne že zjednodušiť, môže sa stať za istých okolností, lebo Nico Rosberg to dokázal. A vieme, že Lewis Hamilton má aj iné ambície, prezentuje sa aj iným smerom a možno nebude taký fokusovaný. Zostáva najväčším vyzývateľom Max Verstappen a potenciálne Valtteri Bottas? Lebo Ferrari takisto sa začína vyhrážať, že donesú nové updaty a že pochopili tie problémy, ktoré mali v Barcelone so spojkou špeciálne a s prevodovkou a že ich napravili, alebo naozaj múdrejší budeme až v sobotnejšej kvalifikácii v Rakúsku?
No tak Ferrari to rozhodně prospělo. To si myslím, že pro ně to opravdu je velký plus, že tam ta pauza byla. Ale myslím si, že ani Rakousko nám ještě neukáže ty správné věci, protože Red Bull Ring je strašně atypický. Je to okruh, který prostě jedete jenom brzda plyn, 90 stupňů zatáčka. Jediný střed vlastně toho okruhu, tam vlastně ty dvě levotočivý zatáčky a potom možná ještě nájezd na cíl, to má trochu nějakou dynamiku. Problém je, že ty dvě levotočivý zatáčky jsou jediný, na kterých přijdete, takže máte úplně vychladlý ty pravou stranu gum, takže dost jakoby atypická věc. A potom vlastně ty dvě pravý na ten cíl, tak ty jsou zase hodně z kopce. To znamená, že vlastně nedá se z toho úplně soudit a je to jedna z velkých výhod právě pro Red Bull, protože jsem si dělal z toho strandu, že ty první dva závody opravdu Max Verstappen může být extrémně rychlý a Red Bull, jim to prostě tam sedí. Budeme si muset počkat na zbytek té sezóny, tam si myslím, že teprve se odhalí ty karty, jaká je situace, ale Max je rozhodně tím největším konkurentem. V tuhle chvíli myslím si, že Valtteri Bottas, pokud ty auta budou stejný a jsou stejný vždycky v tom týmu, tak velkým konkurentem pro Lewise Hamiltona nebude, protože kolik už máme verzí Valtteriho Bottase od té 1.0, bylo 1.1105, nevím, 2, teď už je to teda 3, nebo já už jsem se v tom ztratil, samozřejmě nevím, jestli přijde teda s fousama nebo bez fousu, to už je otázka, ale to nejsou věci, které potom pomáhají. Zásadní je ten výsledek na té trati a tam přijdou 1, 2, 3 nepovedený víkendy, kde prostě Bottas bohužel se mu to sem tam stane. A v ten moment najednou Hamilton je na koni a myslím si, že pro Bottase to bude opět zase taková ten breakpoint toho, že se mu to nepodaří. Nechci nějak předbíhat, pokud dokáže eliminovat tyhle věci, tak určitě zrychlí, ale nevěřím tomu, že on je tím hlavním konkurentem. Myslím si, že to opravdu bude, Max Verstappen anebo Charles Leclerc, ale spíš bych se opravdu přiklánil k Maxovi. Pozeráte sa už na obrázky, či už z minulosti, alebo aktuálne aj z testov, konkrétne toto je Daniel Kviat v dobe rúškovej, Lando Norris, viaceré týmy s výnimkou Alfa Romeo, Haasu a Williamsu vlastne testovali, či už v rámci filmovacích dní, predpísaných 100 kilometrov, alebo 2 roky staré monoposty, kde mohli neobmedzené testovať. Tu je konkrétne Alex Albon. Honda si trúfa na polovicu víťazstiev zo všetkých pretekov, čo je teda do seba vedomé vyhlásenie. Albon testoval v Silverstone, Max Verstappen sa nezúčastnil, pretože by musel ísť do povinnej karantény. Na druhej strane Renault to vyriešil veľmi, veľmi kulantne, pretože sa mu podarilo nejako získať dvojdňové povolenie na Red Bull Ring a jazdil tam Ricciardo s Oconom, povolali všetkých mechanikov, ale iba testovacieho týmu, ktorý sa následne vrátil do Veľkej Británie, musí ísť do povinnej karantény a nezúčastní sa rakúskeho víkendu, ale Ocon zamieril domov do Francúzska a Ricciardo zase ako rezident do Monaka. Čiže toto bol veľmi zaujímavý ťah, čo sa týka Renaultu a preto naša ďalšia otázka a téma, ako vidíš boj v strede pola, už posledné sezóny to tam bolo nadúpané a aktuálne prepočty a informácie hovoria, že dokonca 5 tímov by sa mohlo nachádzať v jednej desatine sekundy. A to je mazec. No, zní to veľmi dobře. Problém je, že dneska my z toho už nedokážeme vôbec nic usoudit. Protože díky práve tý pauze, ktorou sme měli, tak v tom středu pole je to o to náročnější s ohledem na to, kolik máte zdrojů na financování toho vývoje a jak si je rozložíte, protože tam už se kalkuluje, už prostě kalkulujete, bude 12 závodů, bude 15, bude 20 závodů a to jsou věci, které to strašně ovlivňují a teď záleží, jak moc jste se připravili na tuhle sezónu s ohledem na ty finance, jak moc chcete být agresivní, jestli teď obětujete tomu víc na začátku nebo uprostřed, anebo ke konci chcete být rychlejší a hlavně v jaký fázi vlastně jakoby to auto bylo. Takže já si pořád troufám tvrdit, že nejsilnější z toho středu pole bude Force India, respektive Racing Point. Protože tam ty peníze v tuhle chvíli jsou, Lance Stroll má dost peněz, ten tým tlačí dopředu. Lorenz. Je to kopie Mercedesu, Lorenz samozřejmě. Tak jdeme tomu Strollovic family, tak to tlačí vpřed a ty peníze tam jsou a díky tomu, že to byla kopie Mercedesu, tak to auto má velmi dobrý základ. Takže troufám si tvrdit, že opravdu Racing Point bude na špici
a hned následován Renaultem, myslím si hodně natěsno, protože přece jenom je to automobilka, nepřišly tam žádný velký škrty, nikdo o tom moc nemluvil, myslím si, že ten tým docela tu koronakrizi překonal docela dobře, protože přece jenom ty peníze tam jsou, takže to jsou za mě dva favoriti, ten zbytek podle mě, ty na tom podle mě nebudou úplně ideálně, protože Alfa Tauri, je to Itálie, ty v Itálii měli mnohem větší komplikace, ten tým, i když to vypadá, že je samozřejmě juniorkou Red Bullu, tak má oddělený financování, celkově už je to tým, do kterého mně přijde, že Matešis nechce dávat tolik peněz, téměř by se ho nejradši zbavil, už tam byly prostě ty momenty toho, že to chtějí prodat, takže tam mi to trošičku jakoby drhne, no a všichni ostatní už pak bohužel mi přijde, že to tam je takový, jde to trošičku z kopce, když už pak mám třeba Haas, na tož Williams, tak to jsou týmy, které podle mě už delší dobu jsou v takovým tom momentu, že to stagnuje a říkáte si ano, tak koupí to někdo, nekoupí to někdo, myslím si, že Haas, i když tvrdí, že nejsou na prodej, kdyby dneska přišel kupec, tak to Gene Haas prodá okamžitě. Mm-hmm. Jemu to tu službu udělalo, je to myslím si něco, že už je známý po celém světě, v Americe nadále je velmi úspěšný ten jeho tým, Formule 1 si to splnil, všichni po světě ho znají, kamkoliv přijde, tak lépe prodává ten jeho hlavní biznis, což je důležitý, no a pokud si má představit, že by měl investovat dvakrát, třikrát nebo desetkrát tolik, aby získal titul mistra světa, tak si myslím, že jako soukromý majitel to pro něj vůbec nedává smysl. A proč teďka to držet, když to stojí tolik peněz a vlastně už se to nikam nedokáže posunout. Takže tam už nevidím jakoby, tu rychlost tak reálně a McLaren, jak už jsem říkal, tam je to trápení, protože z Renaultu na Mercedes, změna jezdeckého složení a tak dále, to je prostě běh na delší trať. Je to škoda, ale já furt věřím v ty světlý zítřky a v to, že je tam světlo na konci tunelu, který jednou McLaren vyšvihne zpátky zase do toho boje o titul. Mm-hmm. Otázka číslo 8 v našom Ice Kingu. Na aké ďalšie ťahy sa bude čakať na trhu s pilotmi? Niečo sme už naznačili. Talianske médiá prišli so šokujúcou špekuláciou, že s Racing Pointom rokuje Vettel a Alonso, čo mi príde akože úplne bláznivé a že na odstrel je Lance Stroll, to neviem, kto zase vypustil, to mi príde ako čisté fake news, aj keď treba sa pripraviť, že naozaj manažéri, agenti proste púšťajú na schvál do médií rôzne správy, ale poďme ďalej. Návrat Alonza je určite veľkým otáznikom. Čo takto? Romain Grosjean do Renaultu, George Russell do Mercedesu. Čo bude s Kimim Raikkonenom? A ja som veľmi zvedavý, koľko šancí ešte dostane Pierre Gasly a Daniel Kviat. Netreba zabúdať, že budúcoročné auto bude takmer identické s tým tohtoročným a potom nastane veľká zmena pravidel. Očakávaš ty nejaké ešte ďalšie výrazné zmeny, alebo sa to skôr stabilizuje? No ja si myslím, že tam ešte nejaké zmeny budú. Teď je takový to ticho pred bouří, ale když ešte sme vynechali Alfu, tak tam si myslím, že zase ta situace není úplně ideální, protože hodně z toho tam vlastně je financováno právě pomocí Ferrari, dejme tomu, respektive celý skupiny FCA, a do kterého Ferrari patří, nepatří, dejme tomu, je to oddělená věc, ale je to v podstatě dohromady, nakonec Alfa má i motory Ferrari, takže z tohohle pohledu celý ten Sauber, dejme tomu tým, tak na tom není úplně ideálně. Uvidíme, jak Kimi, já si myslím, že Kimi tam klidně může ještě zůstat, jestli ho to bude bavit. Tam, kdo by ho nahradil, je to takový dost takový na hraně. Myslím si, že máme tam i Giovinacciho, který není úplně jakoby perspektivní, je tam v rámci nějaké historie taky držený. I když mohl by být velmi rychlej ve Formule 2, byl super rychlej, tak teď ty výsledky jsou přece jenom nějak tak jako tak. Prepáč, Giovinazzi bude mať už 27 rokov, aby se na to nezabudalo, to už je naozaj veterán. No, tak taky mám nějaký urázky. Viděl. Dobré, no tak ale ty už nejazdíš Formulu, ty už jsi športiaky. No ale jasně, to jsou přesně aspekty, které tam hrajou roli. Mick Schumacher tam klepe na dveře, když ty výsledky nejsou úplně ideální, tak ten tlak tam bude obrovský kvůli tomu jménu. Věřím tomu, že to jméno ho nakonec do Formule 1 dostane. Tam je to, myslím si, takový, musí se počkat, jak se to vyvrbí, ale Fernando Alonso, to si myslím, že je větší hráč, který vůbec bych se nedivil, kdyby šel do Renaultu. Upřímně, Racing Point
je za mě divočina, nevěřím tomu, že by se měl nějakým způsobem ocitnout v Racing Pointu, a ani že Lance Stroll odchází, to jsou opravdu divné věci, no, ale věřím tomu a docela bych se tomu ani nedivil, kdyby opravdu Alonso se objevil v Renaultu, protože Renault je v takový dozapeklitý situaci a aby Tebul určitě tak nějak pokupuje po té historii, kterou vlastně Alonso s Renaultem měl a doufá v ty světlejší zítřky a myslím si, že to se klidně může stát, opravdu už jsme se o tom bavili vlastně v předchozích dílech, kdy ta šance tam je velká. No a koho jsme to tam ještě měli? Jo, Alfa Tauri. Koho tam dát jinýho? Mm. Tam prostě nejsou piloti. Nejsou piloti, koho, kdo by šel vlastně z té Red Bull Akademie. Celkově myslím si, že to zůstává při stejným. Vlastně nic se tam nebude moc měnit. Klučová ještě doplňující otázka. Druhá sedačka v Mercedese. Bottas versus Russell. Proč měnit něco, co funguje? V určitý moment, když to přestane fungovat, tak vlastně se tam určitě vymění bota s Russellem. Tomu bych opravdu se přikláněl. Hlavně já to doufám dlouhodobě. Já už prostě myslím si, že těch šancí, které Valtteri Bottas dostal, už bylo strašně moc. A už pro mě by bylo, mě by se hrozně líbilo, kdyby tam byl Russell, protože on má na to získat ten titul. Věřím tomu, ten kluk opravdu je z těch nejnovějších nebo z těch jako nejčerstvějších nováčků podle mě nejlepší, a to i ve srovnání s Maxem Verstappenem, ve srovnání s Leclerkem, ve srovnání s Albonem, se všema těma mladákama, tak je podle mě on nejlepší, ať už jezdecky, tak i hlavou, ale nemá prostě tu možnost, je to tam zablokovaný a bojím se, že dokud to všechno bude fungovat, tak díky bohu za Latifiho, že financuje Williams, protože ve chvíli, kdy to tak přestane, tak vlastně George Russell nebude mít kde závodit a všechno se začíná strašně v jeho kariéře komplikovat. Takže někdy, jak se říká, musíte být ve správný čas na správném místě, což v určitý moment pro Russella vypadalo, ještě pořád vypadá, ale aby to nějak tak kluci neprotaktizovali. I tak strašně cítit z těch britských médií, jako tlačia toho George'a Russella brutálním způsobem a viděl jsem, počul jsem mnoho rozhovorů a tam naozaj všechno nasvědčuje tomu, že mu to toto vol slúbil. Normálne ja mám ten pocit, že od 2021 miestečko v Mercedese, ale on nasľuboval aj Okonovi a nakoniec išiel na ročnú pauzu, takže to je rozhodne veľmi nebezpečné. Krásne sa presúvame k otázke číslo 9. Kto sú najväčší víťazi a porazení v zákulisnom vyjednávaní z ostatných troch mesiacov? Spomeniem len pár pikošiek. Odklad pravidiel nových na sezónu 2022. Rozpočtový strop znížený o 30 miliónov. A takisto zablokovanie obráteného roštu. To sa podarilo Totovi Wolfovi, aj keď 9 tímov to chcelo vyskúšať minimálne na jednom podujatí. Hovorím o kvalifikačných pretekoch, ktoré ale tento rok sa konať nebudú. Já bych tomu ešte přidal vlastne i Ferrari a Renault. To si myslím, že to sú dva týmy, ktorí za tu dobu na tom utrpěli strašně moc. Ricciardo, tak ten se Renaultu vysmál absolutně. jako to prostě fakt, jak už si to říkal, prostě schrábnul peníze a čau, jdu pryč. Takže si krásně vydělal, přesouvá se do týmu s nějakou mnohem, řekl bych, mnohem lepší budoucností a vydělal na tom ve všech ohledech. Strašný balík, strašný. No, takže tam to zafungovalo, Renault ten v tuhle chvíli, nebo speciálně teda, aby to byl, tak to měl náročný. Myslím si, že to bude celá ta sezóna, ještě bude náročná pro ně. No a myslím si, že Ferrari teda upřímně, protože spousta lidí říká, jestli na tom teda jakoby, jestli na to nedoplatil Sebastian Vettel. Určitě ano, určitě vlastně doplatil, pokud nebude mít žádnou sedačku na ty další roky. Myslím si, že ho to bude mrzet a určitě bude chtít podle mě jednoho dne se vrátit. Nevěřím tomu, že opravdu by vzal tu helmu a pověsil na hřebík a řekl, už prostě nechce závodit. Na toto závodění má strašně moc rád, nevěřím tomu, že opravdu by se z toho chtěl takhle dostat, ale prostě cesta z Ferrari nešla. On už tam byl takovej nevolník, už tam nebyl chtěný. A ve chvíli, kdy cítíte mě dát Ferrari takovouhle nabídku, tak se jim vysměju a pošlu je s prominutím tam, kam on je poslal, protože jako aby se nám vysmáli po těch letech té dřiny, co on tam opravdu musel zažívat a držel pořád ten tým. Nikdy na něj neřekl jediný křivý slovo, aby přišli, že vám sníží plat na vlastně téměř nižší ještě počet, než nižší částku, než má Leclerc, který má smlouvu na několik let a vám nabídnou za ty roky jenom smlouvu na jeden rok.
no tak já se tomu vůbec nedivím. Oni z něj udělali regulárně jakoby hlupáka a nedivím se tomu, že opravdu zareagoval takhle i za cenu toho, že nebude závodit ten další rok. Myslím si, že to bylo úplně adekvátní ty situaci. No a vlastně ten ani ne, kdo na to nejvíc doplatí, nebo kdo na to víc tý dvojice, kdo na to víc doplatí, tak v tuhle chvíli samozřejmě to je Vettel, ale myslím si, jak už jsem říkal, v dlouhodobém horizontu to bohužel za mě bude spíš Ferrari. Ja len pripomínam, že teraz 3.7. bude mať Vettel iba 33 rokov a myslím si, že jednou nohou je vonku z F1, hoci ja to odhadujem, že si dá skôr ročnú pauzu a že s tými novými pravidlami by sa mohol vrátiť. Otázka je samozrejme, že kam. Obrovský víťazí celej tej spletitej a nepríjemnej situácie boli podľa mňa aj televízni diváci, internetoví diváci a takisto aj na Šport dvojke, pretože v priamých prenosoch sme púšťali e-sports, všetky proste, čo všetko bolo k dispozícii a takisto aj, podľa mňa to bolo úžasné, pre mňa fantastická skúsenosť, retro veľké ceny. Kanada 99, Monaco 96 a teraz v nedeľu Suzuka 89, majstrovský súboj medzi Alainom Prostom a Ayrtonom Senom. Poviem vám, že nič ťažšie sa mi v živote nekomentovalo. Tam chýbala akákoľvek grafika, ja som nemal žiaden lifetiming, čiže udržať si prehľad, myslím si, že sa mi to nakoniec podarilo, ale bola to veľká drina a tým sa dostávame vlastne k otázke záverečnej číslo 10, ako budú vyzerať televízne prenosy, pretože ja to mám, vy to uvidíte v telke, ja to mám pred očami, my už sme aj rozhyčkaní a v 89. skoro žiadna grafika nebola. Teraz Liberty Media to možno pušuje až za hranicu, pretože chce ponúknuť upravenú a opäť nejakú sofistikovanejšiu grafiku. Videli sme v minulej sezóne nejaké predikcie, čo sa týka pneumatik, bolo to dosť na smiech, ale ja vám to teda teraz aspoň takú malú ochutnávku dám. Čo si o tom, Pepa, myslíš? Nie je to tak trošku celé zbytočné? Lebo ja som normálne ako komentátor a ty ako expert môžeme byť vydesení, pretože len zorientovať sa vo všetkých týchto dátach bude akože fakt, že drina. No mě spíš jakoby by hrozně zajímalo, odkaď vlastně Liberty Media bere ty informace, protože on už jich začíná být tolik a jak jsme sami viděli vlastně i u těch pneumatik, tak to byly víceméně vymyšlené věci. Vlastně ty data, které se měly, což je prostě strašně zvláštní. Nevím, celkově jakoby hodnocení průjezdu zatáčkama je sice hrozně hezký, když to pojmenujeme jakoby výkonnost auta, jenomže fakticky je to výkonnost auta, nebo to je pilot, který s tím schválně nakládá tak, jak nakládá kvůli tomu, aby si ušetřil pneumatiky a tak dále a tak dále. Je to prostě něco, co je strašně spekulativní, něco, co prostě nemůže být postavený na reálném základu v tuhle chvíli, takže snaží se, určitě se snaží se tam dodávat co nejvíc věcí, ale problém je, že se trošku bojím toho, že to není úplně na reálném základu. Ve chvíli, kdyby to bylo, tak je to samozřejmě přidaná hodnota, kdyby jsme se třeba dokázali dostat do té telemetrie jako takový, protože týmy samozřejmě mají telemetrii online, je to přístupný. To by byly strašně zajímavý data, ze kterých by potom najednou se dalo komentovat o 1000% víc, protože byste přesně chápali, co se v tom autě děje, když bychom se na to podívali. Ale tohle jsou takový, jak se říká, vycucaný z prstu nějaký fakta, které vlastně nejsou ani fakta. A jelikož nemají přístup k telemetrii Liberty Media, tak nechápu, jestli to nějak tak jako okem posuzujou, nebo zrovna si tam vyberou nějaký čísla, které tam napíšou. Vážně, nevím, nelíbí se mi to úplně a jak říkám, myslím si, že by se tam dalo vymyslet mnohonásobně víc hezčích věcí, se kterými by se dalo pracovat, než takovýhle spekulativní čísla, které vlastně můžou být v určitý moment i do zavádějící. Uvidíme v samotné praxi a keď jsme spomínali ten avizovaný možno aj koniec Sebastiana Vettela, tak z mediálneho prostredia presiakla opäť trošku šokantná infoška RTL-ka nemecká, voľne šíriaca televízia po 30 rokoch ukončí vysielanie F1-ky Warstein, Krombach, však ja som bol na tom odchovaný, takže Florian König a Kai Ebel a spol pravdepodobne po tejto sezóne skončia. Veľký vplyv má na to, a avizovali to v tých rozhovoroch, že my sme na People Metroch videli, že keď aj náhodou Sebastian Vettel vypadol, tak polovica ľudí to vypla. Takže tento vplyv komerčný samozrejme cítiť aj v tom. Zároveň my na Šport TV stále vysielame
a budeme dostupnejší, a toto je tak trošku exkluzívna informácia, pretože v júli, v červenci, tri veľké ceny budú voľne šíriteľné u 10 vybraných operátorov, tak očekujte si prípadne ich stránky aktuálne informácie, takže budete mať Šport jednotku aj Šport dvojku, tým pádom sa uvidíme a budeme sa takisto aj počuť v dvoch audiostopách, čo je opäť svetový unikát a úžasný benefit, ale nie na všetkých prenosoch, kto sa bude flákať Pepa Král. Približ nám tvoj kalendár, čo budeš jazdiť a vlastne kedy sa vidíme v štúdiu? No, bohužel teda rovnou při prvním závodě už nebudu, takže na ten se budu koukat sám. Na vás, chlapci, se budu koukat, jak to tam zvládáte a jak to tam všechno proběhne. Já budu v ten moment v Imole vlastně. Nebudu sice závodit, ale je to první závod Ferrari Challenge, kde vlastně dělám coaching, tam se vlastně starám o ty moje svěřence, tak... Tam já se na to taky zadavím. Máme hodně různých opatření, restrikcí a tak, takže vlastně spíš jsem zajímavý, nebo spíš mě zajímá, jaký to bude opravdu z toho prostředí toho závodního víkendu, jak to celkově vůbec zvládneme. Máme tam taky opravdu hodně omezený počty lidí, musíme pořád nosit roušky, všude víceméně, jenom když si budeme sundávat helmy a nadávat si je, tak jenom vlastně v momentě toho, když máte tu helmu, tak nemusíte mít roušku. Takže je to opravdu hodně takový náročný, dostali jsme celý opravdu takový rozpis toho všeho, co všechno můžeme, nemůžeme. Takže potom určitě vám o tom poreferuju, jaký to je zažít tady ten vlastně takovou tu virtuální klec právě z Imoly. No a to je zatím jediný fixní kalendář, který máme, takže nám se tam krajou nějaký ty závody na ten vyložení, jako i na to profi závodění musíme ještě chvilku počkat, protože ta situace je hodně taková nestabilní. Teď se už odjel jeden závod vlastně z té série 24 H-series, ve kterými jsme závodili právě v Portimao, ale jsme říkali úplně, že se nám tam teda jako nechce. Takže i ta situace nakonec nebyla úplně ideální, bylo tam nějakých 13 aut, je to strašně složitý a bude se čekat na to, jak vůbec ten svět se rozjede, jak budou vypadat ty profi závody. Myslím si, že to hodně utrpí i právě jakoby různý financování těch automobilek, vlastně těch jednotlivých stájí a tak bude hodně omezený a bude to těžký rok. No. Budeme se na to muset počkat, ale nějakým způsobem to překlepeme a věřím tomu, že minimálně při druhým závodu sezóny na Red Bull Ringu se uslyšíme tady se soudruhem společně, nevím, jestli tady nás máte. Tak na jedním z nich vlastně, tak se Štěvem budeme mít celý víkend společně, takže tam si rozhodně můžeme hodně popovídat v průběhu volných tréninků a pak samotný závod taky. A prezradiť môžem, že tradične by nemali chýbať debriefingy po pretekoch, aj keď teda na veľkú vzdialenosť, ale ďakujeme za vašu spätnú väzbu. Takisto Ice King Quiz mal obrovský úspech, takže uvažujeme samozrejme, že natočíme ďalšie diely, aj keď tie víkendy v lete budú mimoriadne nabité. Ďalšia dôležitá správa, založili sme už vlastne v marci F1 Fantasy League. Oficiálna stránka, kód nájdete niekde dole v popise. Vyhrať najlepší z vás môžu merch z našich e-shopov, či už Pepov, alebo ja, čo som sa spojil s Formulastore.sk. Inak dávam do pozornosti výpredaj tohto víkendový Champion trička spolu s plagátom Lewisa Hamiltona za 9,90. Pepa, ty máš aké novinky, prosím ťa, v kolekcii? To je dobrá otázka. No, určitě se blíží jedna velká novinka, která teď je v procesu, takže na to se rozhodně můžete těšit. Je to sice super tajný, jak mi ukazuje tady Štěvo, takže vám to vlastně nemůžu říct. Takže je to dobrý. Ne, bude to fajn a myslím si, že vy všichni, co nás právě v tuhle chvíli sledujete, tak to doufám oceníte. Bude to cool, bude to pecka. Predstavíme, myslím si, že počas práve toho druhého súťažného víkendu, ktorý odkomentujeme spolu ako dvojička Ice King. Priatelia, ďakujeme strašne veľmi pekne za vašu podporu, za váš čas a asi budem hovoriť za nás dvoch a vlastne za nás všetkých, nech sa to už konečne rozbehne. Presne tak. Mějte sa krásne a hlavne hodne zdraví. Tak, všetko dobre. Ahojte a o týždeň veľká cena Rakúska na Šport jednotke a na Šport dvojke. Čau. Čau.